Ve čtvrtek 27. prosince si hlineční neregistrovaní stolní tenisté dali dostaveníčko v herně TTC Medovinka a uspořádali kontrolní vánoční turnaj ve dvou hrách i čtyř hrách. 20 účastníků si to nejdříve rozdalo ve skupinkách a posléze ve vyřazovacích pavoucích o konečné umístění. Ve dvou hře se první umístil Darek Říha před druhým Vláďou Říhou a třetím Davidem Bonaventurou. Ve čtyř hře potom zvítězila dvojice Mataj Kovárník. Druzí se umístili Klinecký a Vařejčko a třetí Rex s Odvárkou. Vítězové si odnesli drobné ceny od města Hlinska a všichni si slíbili, že se budou scházet i v novém roce, nejenom při hlavní soutěži, ale i na dalších zápoleních.